Cestování v dobách koronavirových je náročná disciplína. Nic ale není nemožné a já vám dnes ukážu, co vás na takovýchto cestách čeká. Jestli budete v této době cestovat, tak určitě se připravte na to, že pravděpodobně budete muset jít na check-in. Ne každá společnost umožňuje online check-in, jelikož je potřeba si zkontrolovat více dokladů. Často je potřeba negativní test pro cestu. Než někam v této době poletíte, tak si určitě zkontrolujte podmínky pro vstup do dané země. Pokud byste si chtěli nakoupit v duty freečku, tak je tady otevřený. Nevím jak dlouho, nevím jestli celý den, ale je tady z otevřenýho určitě. Pokud byste plánovali, že si pořídíte cestou něco v tranzitu, tak na to úplně nespoléhejte. Spousta obchodů je tady zavřených, jediný co jsem viděl otevřený nějaké občerstvení a to se taky vydává jenom sebou do ruky. Duty free je taky sice otevřený, ale koupíte si pouze potraviny, případně nějakou drogerii. Pojďte se na to společně podívat. Zatím je z gateu B8. A tenhle výhled. Ten je k nezaplacení. Co to uvidíte? No, to už je lepší. Že dneska nás čeká tenhle krásný Boeing 777-300ER. Je to registrace Eco Charlie Quebec, jestli dobře vidím. No a co nás čeká? Letíme ultra low cost, takže v ekonomii. To nebude asi úplně velký zázrak. Možná si pamatujete na video, kde jsme byli při odbavování letadla. Tak dneska to uvidíme z druhé strany. Ale vypadá to, že se čeká na plechovky, než přijedou zavazadla, která se odbavila na check-inu. Check-in se tady zavírá hodinu před odletem, takže ještě čas. My se půjdeme podívat do gateu. Vypadá to, že dnešní let bude poměrně plný, takže nebude úplně jednoduchý na palubě natáčet. Jestli dnes začíná nějaké prázdniny nebo něco, to já nevím, ale je to možný. Jestli jo, tak to bude pěkný peklo. Tohle restaurace s nejlepším výhledem, co znám. Lepší by byl už jenom, kdyby tady byla 380. A kdyby ta restaurace byla otevřena. Před námi je bezpečnostní kontrola, tam už natáčet nebudeme, budeme natáčet se za bezpečnostní kontrolou. Takže zatím nazdar. Díky. Děkuji. Jsme prošli bez ztráty kytičky. A máme tady tak krásný výhled na odstavení Finnairy. Celkem se tady po letišti pohybuje. Po letišti tady sedí nějakých 15, 17 Airbusů A320 Family od Finnairu, který si jsem odložil na zimu. Tady je Ryanair, tak ten normálně lítá. Zádu Finnair odstavený, dvě Transavie. Takhle to tady sedí celou zimu. Já jsem tady dneska s Jakobem. Jakob má to štěstí, že letí v biznisu. Já si to užiju v ekonomii. Jo, jo. Tak nám pak řekneš, jaký to bylo. Určitě. Hello. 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 Thank you. Tak tohle to je Frostka. Moc pěkná. To je business. Tamhle máme Jakoba. Tak se rozloučíme. Tady by nebyl špatný výhled. A jaký bude mít dobrý? Je klasická kabina na Boeingu 777. Sedačky 343. A my dneska budeme na 17. A ten výhled by neměl být úplně špatný. No, vůbec nebude špatný. Máme tady sluchátka. Sluchátka, poštáře, všechno pěkně zabalený. Podhlavníček. To úplně nevyšlo. Jo, nevadí, třeba příště.
A jestli si myslíte, že tady najdete něco, co tu normálně nebývá, tak vás asi zklamu. Jsou tu jenom věci, co tu jsou normálně vždycky. Tady bezpečnostní instrukce. Pytlík poslední záchrany. Tak jsme právě dostali Trail Hygiene Kit. Určitě je mrknem, co tam je. To vypadá špatně. Ty roušky. A já jsem viděl, že to dřív bylo v papírové krabici. Teď je to takhle, tyhle zipoidního charakteru. Rukavice. Dvě roušky. Your safety always our high priority. Dezinfekce. A tady jsou utěrky s dezinfekcí. Utěrky. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jmenuji se Zuzana a jménem celé posádky vás vítám na palubě tohoto letu společnosti Emirates do Dubaje. Náš let dnes potrvá 5 hodin a 13 minut a poletíme v letové hladině 36 000. Pokud budete v průběhu letu potřebovat pomoc, dejte nám prosím vědět. Já nevím, jestli to bylo slyšet, ale v tuhle chvíli proběhlo hlášení v češtině. Tady máme konkurenci v podobě katarského Dreamlineru. Trvalo nám to nějakých 15 minut, než jsme se dostali do letové hladiny, která v tuto chvíli je nějakých 10 kilometrů, neřeknu to přesně. Venku je nějakých minus 54 stupňů. Pokud byste někdy chtěli cestovat, tam je hezký výhled z okna a letěli byste Boeingem 777 Sabirec, tak výhled na motory, co mám já, tak je řada 17K. Nicméně určitě mějte na vědomí to, že na těchto sedačkách jsou to první sedačky za biznisem a tyto sedačky nemají takové ty klasické sklopné opěradla, ale mají pevné, takže se nedají zvednout. Tady si uvolnit a tady vytáhnout. Asi to chceme zapnout. No. A máme tady všechno to, co mají ostatní, akorát to není tak pohodlný, zase na druhou stranu tady, když na to šáte, tak nešťoucháte nikomu do sedačky. Tohle je kamera směřící dolů, tam teďko je zataženo, nic neuvidíme, a tohle je kamera směřující dopředu. A tady vlevo vidíme šmouhu, to bude pravděpodobně letící letadlo, který je přímo vedle nás. Tady vidíme, že jsme ve výšce 35 000 feetů, rychlost je 551 mil v hodině a registrace Eco Charlie Quebec. A všechny sedačky mají tady taky. Kdyby bylo potřeba, si dáte druhou. Když nechcete ovládání navíc. Today's flight. I tady jsou nějaké informace s displejem. Tady máme Trail Hygiene Kit, vyskládaný, úplně komplet. Máme tady utěrky, máme tady dezinfekci, 25 ml, věroušky, návod, jak to používat, a rukavice.
po konci světa nás tady čeká oběd, respektive nějaká obědovečeře. Už to tady mám připravený. Dnešní nabídce bylo chicken na beef. Já jsem vzal beef pro jistotu. Vzal jsem si lehkou Pepsi. Jinak je tady nějaká bagetka, rič, voda, máslo, snack, chocolate delight, to bude desert. A tohle nevím, vypadá to divně. Kdo na to? No tak tohle není vůbec špatný, tohle není špatný. To zelený moc nemusím, ale moc dobrý to. Tady bude desert, to se necháme později. Hele, já to sním a pak se ozvu. Netuším, s jakým výhledem večeříte vy, ale ten můj je určitě lepší. Dámy a pánové, zrovna stíháme další letadlo po našem pravoboku. Ale musíme se vrhnout na ten desert, dokud je aspoň nějaký světlo. Co to bude? Co to bude? Co to bude? Co to bude? Tak co to bude? A... nějaká čokoláda. Jo, ono to je takhle fejkový vyndavací. Dobře. Já musím říct, že dezerty u Eminec mě nikdy zklamou. Tak máme tady update k dnešnímu letu. V tuto chvíli se nacházíme už téměř nad Tureckem. Letíme ve výšce 35 000 feetů a do Dubaje zbývají 3 hodiny a 30 minut. A my se teďko podíváme, jak se člověk může zabavit, když už se nemůže koukat z okýnka. Já bych to ještě upřesnil, z okýnka se můžu koukat, ale nic tam neuvidím, takže to není úplně moc zábava. Jak se teda zabavit na takovém letu, který trvá ještě 3 hodiny? Emirates mají palubní zábavní systém, který se nazývá ICE a je to zkrátka Information, Communication and Entertainment. Když se pojáme na Information, tak můžete se koukat na údaje o letu, co jsme měli puštěný před chvílí. Jsou tam informace o aerolince, o Emirates. Můžete zjistit, co se dá najít v Dubaji. Je tady třeba i záložka Expo. Expo vlastně ještě ani nezačalo, mělo by začít, jak tady vidíte, 1. oktobra 2021 a bude do roku 2022, takže je o rok posunutý. Emirates tady má spoustu kanálů, je to jedna z nejširších nabídek vůbec, co aerolinky mají. Co je tady určitě zajímavé, je, když se podíváme na filmy, tak nejenom, že tady najdete klasiku, najdete tady Marvel Studios, najdete tady Disney Classics. Nicméně to, co je důležitý, tak je úplně na konci, protože to je takový jako hodně nekonečný seznam. Tak tady máme filmy v češtině. A mezi nimi tu je The Pack, Můj příběh a Ženy v běhu. Takže si můžete užít češtinu na palubě arabského letadla. Kdo znáte Můj příběh, tak asi poznáte herce a herečky. Já teda vynechám tenhle film. Jsou tady hry, můžete si zahrát nějakou plašinovku pravděpodobně, a nebo můžete poslouchat dublu. To je asi to nejzásadnější, co se dá dělat v tuhle chvíli na palubě letadla. Já využiju tento čas, že si budu něco číst. Každý po svém a já se ohlásím za chvíli z Dubaje.
jsme dorazili do Dubaje. My se teďko nebudeme moc zdržovat. Pokusím se co nejrychleji projít na pasovku, než se nahrne zbytek letadla a ostatní lidi. A taky záleží, možná po nás budou chtít PCR test, možná budou chtít, aby jsme se udělali znova, takže jsou dvě varianty. Jedna, že skončíme na hotelu v 1 ráno a druhá, že skončíme na hotelu ve 3 ráno. Je to trochu závod s časem, každý člověk, který ho oběhneme, je minimálně minuta na pasovce. Tak to bohužel vypadá, že neprojdeme, tak si zajdeme ještě na jeden test. Za poslední dobu jich bylo málo. Tak už jsme skoro na řadě. Tak jdem na to. Už ty palce. Tak máme test za sebou. Teď musíme rychle ještě na pasovku. Bylo to rychlejší, než jsem čekal, moc lidí nebylo. A uvidíme, za jak dlouho přijdou výsledky. Zítra máme letět zase pryč, takže by bylo dobré, kdyby to přišlo třeba zítra ráno. Jinak dostali jsme ne razítko, ale stali jsme nálepku na pas. Díky ní teď můžeme jít dál. Teď jdem na pasovku, takže tady nemůžu točit, jo? Takže budeme točit potom. Právě jsme prošli pasovkou. Jsme oficiálně ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Dubaji. Podstoupili jsme test, teď musíme na hotel a čekat na výsledek. V Dubaji je vždycky spousta potíží, že na všechno se čeká. A když se sem sletí 10 letadel najednou, tak je tady fronta jenom na blbýho taxíka. Takže já jsem to teďko prosvištěl docela dost rychle. Nikde jsem nečekal, na ten test jsem čekal celých možná 10 minut. A kdybyste přijeli někdy do Dubaje a měli zavazadla, tak tady se vydávají zavazadla. Klasický karusel, akorát tohle je trošku větší. Tak a je to, vítejte v Dubaji. Prošli jsme to celý. Máme test. Sice zatím budeme čekat na výsledek. Ale je to dobrý, že jsme se dostali aspoň dovnitř, respektive, že jsme se dostali z terminálu ven. Teďko ještě teda chytit taxíka na hotel. Jak to vypadá na příletu? Máte jeho představu? Úplně vzadu, když přiletíte, tak úplně vzadu jsou taxíky. Pokud by to nikdo nemohl najít, jo. Já se s vámi na letišti v Dubaji teďko rozloučím. Pokračování bude možná někdy příště. Ale musím říct ještě jednu věc, která mě zarazila. A to nedisciplinovanost lidí na palubě. Já jsem byl překvapen, kolik lidí nosilo roušku v letadle na půl žerdi. Byli tam i někteří, kteří si ji sundali úplně. Seděli tam sice v biznisu, ale úplně bez roušky. Já tohle fakt nechápu. To jako, tohle ať mi někdo vysvětlí. Tady se aerolinky, letiště, spousta lidí snaží, aby to cestování bylo bezpečné. A jediné, co po těch lidech chtějí, je, aby si na pár hodin sedli na prdel a měli roušku. Já tohle fakt jako nepochopím. Přišlo mi strašně zvláštní, jak benevolentní byl personál. Ten let byl úžasný, byl super. Servis, všechno super. Ale jestli ty letušky tam vidějí lidi, jak tam běhají po kabině, jak tam stojí s rouškama na půl žerdi, mimo místa, kde sedějí, já úplně nechápu, proč mi to neřeknou, aby si sednou. Tohle není úplně ta správná cesta, kterou by se mělo jít. Já chápu, že to je složitý asi. Ale představa, že bych tímhle lítal každý druhý den, že tam každý druhý den je někdo, kdo prostě vedle mě bude mít trošku na půl žerdi, je úplně absurdní. Já doufám, že další lety budou příjemnější a že z nich taky přinesou příjemnější reportáže. Každopádně díky, že jste se dívali a zase někdy na viděnou. A takže jste to vy, tak já vám dám tady ještě jeden záběr na závěr. Tady už vylezete a chcete taxi, tak se nasměřujete tam k těm lidem a oni vás pošlou dál. Ale to letiště, to je prostě úchvatný. To musíte milovat. Tak jo, tak už definitivně čau, mějte se, já jdu do hotelu.